Vychází další číslo v měsíčníku Hrok. Najdete v něm rozhovor s architektkou Evou Lepetrek, jedinou Češkou, která po světě staví mrakodrapy a projekty dalších předních českých architektů. Odpoví, co je nutné udělat, aby Česko nedominovalo žebříčku nedostupného bydlení. A zda by inovace a technologie mohly zvrátit klimatickou krizi. Ukáže vám novinky ze světa designu a taky vám představí malebné pražské vinice. Hrot, vaše cesta na vrchol. Karel Havíček, poslanec a místo předseda hnutí, ano, dobrý den. Dobrý den a díky opět za pozvání. Díky, že jste přišel. Skoro bych se chtěl zeptat, kde je váš pes? Můj pes na mě čeká doma. Pátek odpoledne, takže na večer dorazím a doufám, že ještě stihnu s ním vyrazit. Asi pět kiláku chodíme na Čunčí, to je Čunčí huba, je taková knajpa nahoře na rovinách nad nížkem. Vy jste se na to nějak zvyknul, ne? Vlastně během těch krajských voleb. <laughs> Jak jsem dělal to tour po, po hospodách. A zepsem. No, ale nejezdil jsem, jako štule, vážně, jsem byl to, no. byl to jako kalkul, anebo jste si řekli, jo, tak to na, to toho voliče může fungovat? Ne, tak já toho psa, já mám samozřejmě díl, než jsem v politice, respektive měl jsem jinýho, ale ten samý vlastně, Jasně. ta samá rasa už mám opět a vždycky jsem s ním chodívával, vždycky jsme zdívávali vlakem, chodili jsme do hospůdek a, a pokopitelně na sítích dávám i svoje volnočasové aktivity, takže hmm. možná to tam trošku zabírá. Je pravda, že ten pes je docela populární, a fakt ho lidi poznávají podle, podle jména, no ale jinak po střední Čechách se jezdili bez psa. Možná, kdyby pes šel do voleb, typnul byste si, kolik by dostal hlasů? No já myslím, že více KDU ČSL, percentuálně, tím jsem si jistý, a kdyby byl na kandidáce na 70. poslední místě, tak podle mě by šel do první desítky. Kdyby byl jako, vyskočil by jako na, na, na desítku. Ale uh, vážně teďko, nebo vážně, ono to souvisí s tou, s tou volební kampaní, ale když se podíváme na ty krajské volby i na té senátní volby, uh, ten úspěch ano a dostaneme hmm. se k uh, povolení vyjednávání. Uh, o co, co podle vás rozhodlo? Pracovitost. Já myslím, že obecně hnutí ano je uh, signifikantní tím, že pracuje uh, víc jak všichni ostatní. A uh, třeba na těch středních Čechách se to jednoznačně projevilo. To nebylo o tom, že jsem jezdil poslední měsíc nebo dva s Tomášem Hlebrantem, naším lídrem. Uh, to bylo o tom, že já jsem se tomu věnoval poslední tři roky de facto od prohraných voleb. Já jsem každou volnou chvíli večer o víkendech jezdil. Jezdil jsem uh, do obcí, vesniček, výsek, setkal jsem se na hmm. náměstí, v hospodách, v knajpách, uh, na uh, návcích, jezdili jsme vlakem, potkal jsem se v nádražkách a já jsem přesvědčen, že politik musí být s lidmi. Jestli k tomu někdo říká kontaktní kampaň, já nevím, ale pro mě je to osobní vztah s těmi potenciálními voliči a to je naprostý základ. A nesmíte se bát se s nimi potkávat, i když třeba někdy, někdy jsou na vás nepříjemní. Myslíte, že vaši kolegové mají strach se potkávat s voliči? Tak třeba na to nemají čas pán. někteří, myslím tím na naši oponenti, nebo se věnují více rodině, věnují se svým zálebám, koníčkům. Já říkám, že pokud chcete uspět, ale je úplně jedno, jestli je to v biznesu, jestli je to v politice nebo třeba ve sportu, tak to musíte obětovat všechno. Když říkám všechno, tak to znamená, že upřednostníte ten zájem, v tomhle tom případě politický nebo teda v tom biznesu biznesový, nad vším, co děláte a když se tomu obětujete, tak vždycky uspějete. No a vy jste zmínil, to mě docela zaujalo, vy jste zmínil, že možná i jako rodina trošku šla stranou, nebo s vámi cestovali taky? No, Asi ne, co? Samozřejmě to není jednoduchý. Na druhou stranu, já jsem s svojí manželkou, teď to nesmím splít, 33 let, v roce 1991 jsme se brali, tak teď budeme mít výročí 33 let a čtyři roky hmm. jsme spolu chodili, takže jsme spolu 37 let, takže už jsme na sebe zvyklí a ona už velmi dobře i to poznala, nebo to věděla, nebo znala. Z doby, když jsem byl v biznesu, já jsem 30 let podnikal v průmyslu, to bylo náročné, exportovali jsme na 90 trhů světa, měli jsme 70 firm průběžně v holdingu, prodávali jsme, nakupali jsme a ona byla zvyklá v tom, že se tomu totálně oddávám. Rozumím. A taky jsme uh, měli úspěch, protože jsem se tomu hodně věnoval. No ale na druhou stranu, abyste zmiňoval Tomáše Helebranta, jako neoddřel jste to uh, vlastně jako za něj tak trochu, protože on je ta jednička... A vlastně vy jste, byl, vy jste byl jako všude vidět. Teď to myslím jako čistě strategicky. Jestli tohle byl vlastně jako dobrý nápad od hnutí, ano. No přinesl výsledek, tak já jsem výsledkově orientovaný člověk, ale pozor, Tomáš Halebrand to odpracoval rovněž. To je poctivý, hmm. zodpovědný člověk, šikovný manažer středně velké firmy. Ano, nemá ještě tak velkou politickou zkušenost, a je pravda, že není tak známý, ale to je přece mým úkolem, když jsem šefem toho kraje a já jsem viditelný, tak abych hmm. ty lidi, kteří jsou možná o něco méně viditelní, ale jsou schopní, tak abych je víc nasvítil, abych jim pomohl jít, jít nahoru a tahle ta leta taktika nám zafungovala. A jak je to bylo chodit do těch nádražek hmm. s puncem Ano, André <coughs> Babiše, tak co si budeme povídat, doba nejenom mediálně taková jako vyhrocená? To je přesně to, co jsem říkal, nesmíte se bát. Já mám někde ten práh toho, toho strachu někde hrozně, hrozně, hrozně vysoko a já se nebojím žádného střetu, nebojím se žádný argumentace, a navíc musím říct, že když někde přijedete do té nádražky, jdete tam s tím psem a sednete si tam s třema čtyřma tam gastama, tak to není nic, nic agresivního. Občas se člověk blbě podívá na vás, občas někdo něco zakřičí, hmm. ale musím říct, že drtivá většina lidí je úplně normálních a naopak se spíš chtějí bavit. A kolikrát je to ještě tak, že třeba přijdou a trošku nadávají nebo, nebo říkají něco, co se vám třeba nelíbí a když se s nimi člověk dá to jedno pivko a pokecá, tak někteří, někteří z nich třeba vidím to i na ně že jsou schopni třeba i změnit názor, nebo že, neříkám, že jsem je přesvědčil, ale že minimálně jsem jim dal brouka, brouka do hlavy. o to ne? Já se nechci potkávat jenom s lidma, který uh, nám říkají. No treskaj. já se tam na ty, na ty no jako lidi, kteří vám jako netleskají, co vám říkali? Uh, no tak já jsem to říkal nedávno v, tady v jednom, v jednom uh, médiu. Jeden byl výborný, ten chlapík to bylo v takový malý hospodě ve středních Čechách, ten za mnou přišel a už měl tak jako no. nakoupíno, chvíli se mnou povídal, no a nakonec to skončilo, tím říkal, no musím říct Karla, že, že jsem si o tobě myslel, že seš extra kokot, ale nakonec musím konstatovat, že za až takový kokot nejseš a možná ti to i příště hodím, když sem ještě přijdeš, tak ta samozřejmě z nadsázkou beru, beru už tak... už, už měl nakoupíno. Ale pokud se nebojíte potkávat se s lidmi, kteří mají jiný názor, tak je to základ z toho, že uspějete. Já, když budu jezdit jenom po mítincích, kde budou naši fanoušci a hmm. budou vám tleskat a fotit se s vámi, je to fajn, člověku to dělá samozřejmě, hmm. příjemno to, nemůžu říct, že ne, ale tam, tam se neposunete už úplně úplně dál. Tam utvrzujete ty, kteří jsou přesvědčeni. Já říkám, přesvědčujem přesvědčený, ale já potřebuju uh, nalomit ty nepřesvědčený. A to je jedině tím, že se nebojíte s nimi diskutovat a hmm. to tak jako žádnou fatku jsem ještě nedostal, ještě někdy dostanu, tak víte, co se nic se nestane. No, tak vrátíte? To si to ne, tak já, já razím to, že když člověk dostane facku, musí vrátit dvě, ale teď to nemyslím jakoby fyzicky, teď to myslím to spíš jasně. stran politické konkurence. Andrej Babiš říkal, že jste bůh Jo. To, co udělal ve Středočeském kraji, je neuvěřitelné. On to odmakal, hospoda po hospodě. Já jsem tomu nevěřil, ale on to dal. Pokud vyhráme ve Středočeském kraji, je to fantazie, je to důkaz toho, že jsme catch all party. Tak to je ten komentář před těmi výsledky, než byl Středočeský kraj sečtený. Zajímá mě ta catch all party. Není to tak, že vlastně je to takové to slibem nezarmoutíš, catch all party, nachytat co nejvíc voličů. Je to... Je to vůbec uh, reálné? A ještě když se vrátím k té hospodě, hospoda po hospodě, není to taková, není to kopie uh, Rakušana, Víta Rakušana, takové ty diskuze bez, bez cenzury vlastně? To teda fakt není kopie, protože Vít Rakušan jel, nepletuli se, nechci teď jako bagatelizovat, do třech, možná do čtyřech hospod, tam si pozval se televizní uh, štáby, uh, možná tam jeli um, víc, víc svých... Uh, Panoušku, kteří dopředu vědí, na co se budou ptát, nebo dopředu se mluvili, to nevím, nechci to hmm. podezírat, ale uh, f, to, to, je jenom show pro, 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 kamery. Já to nedělal pro kamery, jsem mnou nejezdili žádní novináři, já jsem jezdil sám a někdy jsem samozřejmě jezdil s našimi kandidáty a někdy jsem měl Aha. vysloveně, vysloveně sám jezdím, jezdím se psem a beru to tak, že se s těma lidma nějakým způsobem uh, zbližuju. A, a, ta catch all party. A catch all party, no tak. Že to je uh, takový jako strašně líbivý termín. Prostě my jsme schopni ulovit jako kohokoliv, ne, takže možná asi komukoliv cokoliv vlastně slíbe. Ne? Není to o tom, že slíbit. Je to o tom, že máme zájem samozřejmě vítězit, aby jsme vítězili. Tak víme, že potřebujeme, já nevím, přes, přes 30%, aby jsme dominantně zvítězili, hmm. což konečně tady byly i strany v minulosti, ale nevydrželo jim to tak dlouho. A já na tom nevím nic špatného, my máme ty hodnoty jasně nastavené a to je svoboda slova, svoboda podnikání, svoboda náboženství. Na druhou stranu jsme pragmatičtější než možná některé progresivní aktivistické spolky hnutí, na které dneska jsou v pěti koalici a v, dokážeme se bavit teď podnikatelem. Už možná spíš do, čtyř koalici. Prosím? Čtyři a půl musíte říkat. Čtyři no? a půl. Čtyři a půl. Tak, no, tak je to čtyři a půl. A dokážeme se bavit jak s podnikateli, tak s lékaři, tak s dělníky, tak já nevím, prostě třeba s úředníky. A na tom snad není nic špatného. A já myslím, že to by o to politici měli stát. My se přece nemůžeme vyprofilovat jenom tak, že jsme stranou pro podnikatele, a nebo jenom stranou třeba hmm. pro dělníky. A když se dneska podíváte, tak takřka ve všech uh, profesních skupinách, uh, ať už to jsou lidé méně vzdělaní, nebo více vzdělaní tak dnes už, dnes už vítězíme, už to zdaleka není takže třeba někdo říkal, že ti vzdělanější vás nevolí, nebo ti mladí vás nevolí. Konečně, když se podíváte, tak někdy od listopadu minulého roku už vítězíme i v té skupině těch nejmladších. Bylo to, bylo to referendum o vládě, to, co často zaznívá, zaznívá to od opozice a od vás samozřejmě a na druhou stranu, nebylo to vlastně takové jednoduché, když se dneska podíváme na popularitu vlády Petra hmm. Fialy? Nejsou to prostě jako jednoduše nazbírané hlasy, jednoduché sliby, hmm. zásadní volby budou za rok? Každý volby jsou trochu referendem o vládě. Někdy hmm. více, někdy méně. Ty krajské volby z mého pohledu trochu více, hmm. protože jako skutečně se tam dá vymezit i proti té vládě. Konečně jsme se vymezili a hmm. zafungovalo to. A Uh, v, to asi jako, co k tomu můžu říct víc. No? Ne, v zásadě, jestli vám tu neulohčilo to, že prostě fialová no, ještě, ještě vláda je jako ústředně. Je asi, asi, asi taky. Je to vždycky mix. To znamená, hmm. jedna věc je, že něco nabízíme, a myslím, že každý snad dnes vidí, že stínová vláda hnutí ano funguje. To znamená, nejsme jenom kritici, nabízíme tváře, nabízíme řešení. Konečně celá řada z těch řešení, které nám nejdřív vláda odmítne, tak po pár měsících nakonec nakonec přejme. Typické to s tím spackaným stavebním řízením a digitalizací hmm. stavebního řízení. Na druhou stranu faktem je to, to nemůžeme jako si. Jako nepřiznat, že i ta vláda tím katastrofálním způsobem vládnutí a vůbec tím pětikolečným zmatkem, dneska už teda čtyř a půl zmatkem, tak samozřejmě nám taky přidává body, to je jasný. Chcete, ten leitmotiv byl, že chcete zastavovat to, co nebo vracet lidem to, co Fialová vláda jim, jim vzala. Jak to chcete na té krajské úrovni udělat? V různých krajích různě, protože v některých krajích už to částečně fungovalo, v hmm. některých ještě ne. A teď řeknu schválně kraj, který není pod naší kontrolou, a to je kraj Jihočeský. český. No, tam Martin Kuba nedělá nic jiného, než to, co my jsme říkali. On skutečně vrací těm lidem to, co jim ta vláda vzala. A vůbec za to nestydí, taky se proti té vládě docela jasně vymezil. Jasně řekl, že zvítězil na vzory ODS. Takže já jenom říkám, inspirujeme se i u našich oponentů, i u těch, se kterými soupeříme. A. Může to být například význem pro seniory a pro studenty, protože některé kraje podporují levnější Jestli. jízdné, nebo dokonce nulové, některé ne. Ta a pro bládat... těch mladých je to to, co potřebuje, aby měli zadarmo jízdné? Mimochodem. No, tak nemusí to být zadarmo, může to být snížené, no. ale třeba ve středních Čechách vám můžu říct, že z uh, relativně chudšího regionu, což je Příbramsko, jezdí poměrně hodně studentů i vysokoškoláků do Prahy. A protože se jim nevyplácí tam mít ubytování, tak jezdí každý den z té Příbramy, to se dá zvládnout. Mrkněte se, kolik to stojí, to není málo peněz, a já jsem se s těma studenty bavil a uh, v... trápí, trápí to u seniorů, si myslím, že to no. je jednoznačné. Pak to může být třeba uh, v počet uh, pohotovostí, víte, že vláda je snížila, bude 97, 98 a kraje se musí rozhodnout, jestli jich budou mít třeba více nebo méně, tak vláda. bere. Kraj něco dává, sociální služby, to dělá hodně ten Martin Kuba, ty sociální služby. Situace ve Strožeskem ve kraji. Vy jste, je to několik hodin, napsal, že končíte s vyjednáváním. Jsme přesvědčeni, že do vedení se ještě v tomto období ale vrátíme, už s naším hejtmanem. K tomu se ještě dostaneme, ale ta koalice tam ještě není. Proč jste bráskli dveřmi? Spadla klec? My nebudeme stát někde tiše v koutě a šoupat nohama. My jsme zvítězili v těch volbách naprosto jasně, máme téměř 34%, dvojnásobně hmm. skoro víc, než jsme měli v minulých volbách, uspěli jsme a my jsme se nehrnuli do koalice ze spolu. Ale ta situace byla totálně patová a my jsme šli cestou menšího zla. To znamená, my jsme řekli, nebudeme servát o funkce, nejde nám o hejtmana, jde nám o to, aby se vytvořila stabilní vláda ve středních Čechách, což umožňovala. Pouze koalice spolu a uh, hnutí, ano, protože by neměla o jeden mandát více, jako je spolu a uh, stan. A měli jsme jasný zájem, to jsem nikdy neskrýval, abychom utnuli chapadla té chobotnice Víta Rakušana, který přes <kým> Kolín řídí paní Hejtmanku Peckovou a to je pro nás naprosto nepřijatelné. S tím letím jsme šli do toho jednání a férově jsme předložili tuhle nabídku. Nelicitovali jsme, nepolitikařili jsme, nevydírali jsme spolu. Řekli jsme, že to je znovu říká menší zlo a nadšení jsme z toho nebyli. Ale po 14 dnech, když vidíme to mátožení se mezi spolu a stán a vzájemné se osočování, vydírání, zavírání dveří a tak dál, tak jsme řekli na to my se dívat Nebudeme, jdeme. No, ale není to jako předčasné, sám z politiky víte, jak ty vyjednávání dokážou trvat dlouho. Nakonec se vždycky někdo zlomí, tak říkám, v tuto chvíli no. tam ta koalice ještě není a kdyby byla, tak by měla ten jeden no. hlas navíc nad, nad poloviční. Já vím, ale kdyby to spolu s námi chtělo udělat, tak už to udělalo. Spolu se celkem jasně vyjádřil v tom slova smyslu, že upřednostňují tu koalici ze Stanem. My to respektujeme. Stejně tak vidíme, že spousta členů ODS na nás obrací a tvrdí, že by to chtěli zase udělat s námi, včetně dokonce těch, kteří jsou dneska ve vedení střežeského kraje ale ty zcela zjevně byly přebyti názorem Petra Fialy, a víte, Rakušana, protože oni se domluvili na té celostátní úrovni. A pan Staňura to řekl celkem věcně a jasně. A já to beru, je to pragmatické. On řekl, přece nemůžeme udělat koalici s Ano ve středočeském kraji. Teď by nám to ublížilo v těch hlavních volbách roku 2025. Co tím vlastně říká? O jim vůbec nešlo o nějaký kraj, Jim jde o příští volby a o to, aby to neohrozilo jejich fleky a jejich pozice. Oni obětovali ten kraj. No a na to my se dívat nebudeme. My budeme tvrdou a já Jsem přesvědčen, že s tím jedním Mandátem navíc tam nebudou mít na růžích ustláno. No. no, na druhou stranu, asi i vy se díváte do toho příštího roku, do těch mm. sněmovních mm. voleb. Uh, taky se musíte přece dívat po těch koaličních partnerech, tak v tuto chvíli. Pokud by měla pořád platit ta politika nebo ta slova k pana Staniury, tak si ano, nebude mít z čeho moc vybírat. Pakliže zůstanou ty preference tak, jak jsou. Ale vidíte, že nepolitikaříme říme třeba v těch krajských volbách. My jsme to nestavili podle toho, co se nám bude či nebude hodit v roce 2025. A vidíte, že někde jsme tohle s ODS, koho, no. někde jsme tohle s SP, někde dokonce ze Stanem. Minulý období jsme dokonce měli s někde jsme šli do opozice jako ve středních Čechách. To znamená, my sloužíme lidem a jestliže ti lidé rozdali karty v kraji, a chtěli nějaké vlády, tak naší povinností je se snaží vytvořit stabilní vládu tak, jak to ty lidi chtěli. A nemůžeme kalkulovat s tím, jestli nám to dopadne lépe či hůře v roce 25. My jsme tak velkým hnutím dneska, že v podstatě jakákoliv koalice, kterou kde uděláme, tak tím jako totálně vytočíme. Takže když to uděláme někde z ODS, okay. budou křičet, já nevím, třeba SPD, že zrazujeme opozici. Když to uděláme se SPD, budou křičet zase, já nevím, z pěti koalice, že to děláme ze stranou, která podle nich je na kraji politického spektra, opakují podle nich. To znamená, vždycky někdo bude, bude, bude naštván. A my víme velmi dobře, abych se vrátil ještě k tomu, k té otázce, že v příštím roce musíme vyhrát zásadním způsobem tak, aby my jsme určovali ta pravidla, aby my hmm. jsme určovali to, kdo s námi půjde do, do v koalice a nemůžeme před nikým stát čepicí v ruce. No dobře, tak ale podívejte se na tu situaci v tom v středních Čechách. Hmm. kde jste vyhráli poměrně a dneska jste práskli dveřmi. Kdo je tedy pro vás, když se budeme bavit o tom příštím roce, kdo je ten jako přirozený koaliční partner tady pro hnutí hmm. ano? Já když se vrátím ke dvou rozhovorům, který jsem tady měl uh, minulý týden, tak uh, překvapivě pro mě Mirek Topolánek říká, může to být pro ANO ODS v okamžiku, kdy se ANO začne dívat i po stačilo motoristech a tak je potom jako povinností uh, ODSky jako do toho jít. O pár dní později Marek Benda uh, řekl, že s uh, nutím ANO nikdy, že by od vás stejně žádnou nabídku nedostali. My se budeme bavit s tím, kdo bude připraven se přizpůsobit našemu programu. Čímž už vám částečně odpovídám. Pokud ODS a spolu budou mít jiný program, což je pravděpodobné, no tak asi nepředpokládám, že se budou přizpůsobovat našemu programu. A my, jako vítězná strana, o tom nepochybuji, že zvítězíme. Otázka je okolik, to zase jsem samozřejmě při zemi. No tak nemůžeme přece hrát tu hru tak, že začneme se mi přizpůsobovat hmm. jejich programu. Asi nedobře, Dobře, se stav... Ale tak, jako jste, tak, jak ty volební preference byly evropské volby, ty jestli... něco naznačili krajské volby, byť ta účení... Čas není jako kdo ví hmm, jaká, hmm, ale hmm. tak určitě z to něco vypozorujete. Tak, kdo no, to je... Je, nevíme, kdo se tam dostane všechno. Jo. To je jako strašně těžké dneska říkat, protože víte, že ty malé strany třeba v těch eurovolbách uspěly, uvidíme, jestli uspěj, hmm. uspějí znovu. Ale já si nemůžu dovolit jednu věc a vracím se k tomu, co jsme zde vlastně řešili v těch prvních minutách. Já objíždím fakt obec od obce, hospod od hospody, hovořím tam s těmi místními a něco jim slibuje, něco jim hmm. říkám, že něco bude. A teď si představte, že bychom se dostali do nějakého klinče někdy za rok a museli bychom se totálně přizpůsobit programem třeba, já nevím, nějakým současným pětikolečním stranám a já bych tam jel za rok a půl a říkal bych, víte, my jsme museli udělat kompromis. To dneska dělá ODS, proto se jim nedaří. A proto ta pětikoalice není úspěšná. Že se jim něco nepodaří, to není ten problém, že udělali chybu, to se stává. Ale to, že říkají A a udělají to úplně jinak, ale úplně jinak, nezvýšíme daně, zvýší daně, nebude konec aut na spolovací motory, je konec aut na spolovací motory, dokonce hlasují pro, uh, v, uděláme něco co se myslím polvenkami a oni rozšíří na domácnosti a můžeme se bavit o migraci, můžeme se bavit o valorizaci důchodu. To jsou všechno zásadní sliby, které měli a který oni dneska neplní. A víte, co oni říkají? Oni říkají, No jo, ale my jsme museli udělat kompromisy v té kolice. Ne, to není kompromis, to je kapitulace. A já odmítám kapitulovat. To je fakt lepší být v té opozici, protože pak e, nestrácíte ty voliče a e, oni vás volí proto, e, ne kvůli Havlíčkovi, nebo kvůli e, tomu či onomu jménu, to samozřejmě taky, ale hlavně proto, abyste splnili ten program, co jste jim nasliboval. Já jsem to tvrdil vždycky a stojím si za tím, že Ivan Bartoš je slušný člověk, ale je to člověk, který je manažersky úplně neschopný. Ne? Takže 300 dní fuč, miliardy fuč, všichni naštvaní, nic nefunguje a pan premiér skonstatuje, že to předává uh, na tu dopravu přesně, jak jsme napsali, napsali my. To, to je, fakt takhle tohle. Jde mi o to jenom lidsky, jako jestli byste to chtěl, jestli byste chtěl být premiér. Jsem připraven být premiérem, pokud... Ne, jestli byste to chtěl. To je složitá otázka, jo.